Čas žádný. Budeme to muset dneska ukončit. Doufám, že se vám dnešní díl líbil a budu se na vás těšit zase příště. Příště už bychom to mohli dorazit, co vy na to? Já myslím, že jo. Zatím se mějte a ahoj. Vítám vás pravděpodobně u posledního dílu z Need for Speed Carbon. Musím říct, že si to užívám naplno i proto, protože tu hru prostě hraju od toho roku 2006, od Vánoc, kdy vyšla. Nevyšla na Vánoce, ale že od Vánoc toho roku, kdy vyšla, kdy jsem dostal sběratelskou edici od Stradey a stalo se to mojí nejoblíbenější hrou na hodně dlouhou dobu. Jsem hrál nic jiného víceméně a nebyl jsem schopný tedy se dostat do finále, protože porazit Kenjiho. K němu jsem se dostal, dokonce jsem ho porazil, ale v kanionu jsem nedokázal vyhrát. A vždycky jsem si vybíral tu Mazdu a vždycky jsem čekal, že mě to hodí jinak. Ne, podle toho, co si vyberete za auto, vás to hodí do určité sekce města, ale to mi došlo, tak o pár let později, když jsem to znova zapnul. Na noťasu, který teď nemám ani, který byl v tak hrozném stavu, vždycky ho to přehrálo, ale přesto jsem tam dokázal vyhrát. Jedno, vidím krát. Ale mám náspoň něco být. Já se hýbu, to ty se nehýbeš. Tenhle ten sprint bude velmi těsný. Nevidím. Jo. To vítězství. Dáme si ještě jeden checkpoint race a potom vyzveme Daria. Jet. Tak rozjezd by se nám povedl, výborně díky tomu nitru. Jste si všimli, tak nikdy nedělám všechny tři závody. Když bych mohl, když je to ten styl, který mi sedne, když to není třeba ten drift. Že já driftovat, ano, dokážu, ale nedokážu to driftovat na body, to jste viděli. A vždycky narazí. A vždycky ne, ale většinou narazí. Nedokážu to navázat, ty drifty, tak. Já to dělám proto, protože mi vlastně potřeba jenom dva ty závody vyhrát. Na každém území musíme vyhrát dva závody, to je všechno. Tak proč se víc namáhat? Nemusíte se namáhat vůbec, prostě. Musíte stejně, proto musíte vyhrát. Já si pořídím nitro do normálního auta, až budu mít auto. Protože rozjezd do kopce s tím bude úplně easy. Mám pocit, že tam teďka pojedem znova s těma třema bosama. Až potom můžeme vyzvat Dary. Tím nemyslím. No, nemyslím ani ne, myslím normální závod, pojedu proti ním. Darius se mnou pojede až potom v kanionu. Nebo to bude jiné? A už se to právě, že už je to nějaká doba, asi to nepamatuji. To ještě z dob XPček, což mnozí z vás třeba ani musí pamatovat. Je to progression systém od Microsoftu. Tam se hrabou sedmičky, osmičky, desítky, XPčka prostě jsou nejlepší, i když už mají oficiální podporu.
Ale bylo taky na pohodu. Já. What? Nikki did that. Fine. I'm gonna need a crew that's motivated. Okay, McLaren. Kenji a Wolf. A dá už se nedostaneš, jestli si to chceš rozdat s Dariusem, víte, ne s Dariem. Tak jo, závod s bosem. Stage the deck. A doufám, že tam z tebe poslední závod, který... Máte pořád ty stejné auta, máte jen možná víc vytuněné. Zajímalo by mě, jestli se někdo z nich bude zobrazovat zase na té minikameře, ale asi ne. Právě protože tu jsou všichni, tak proč by se zobrazovat. Super, že můžu používat nitro. Takže toho když tak budu zneužívat. Super, že tady nemůžu sletět, takže tady možná ani nebudu pořádně brzdit. Takže jako vlastně ani nemám důvod. Tady jo, tady byl důvod. Tady to napálit do toho by bylo napřímo, to znamená, že mi to nějak nepomohlo. To ještě víc lidí dělá. Ale ano, NG, Kenji a Wolf, přesně v tomhle tom pořadí. Že Wolf už je zase loser. Stejně nechám, proč se ti tři spojili, když každý velel jiné části města, jim to vlastně vyhovovalo. A Dariovi taky, protože Darius byl v tu chvíli vlastně ovládal je, a tím ovládal všechna území. 70%. Už to bude. To vidím. Nevidím sice cíl, ale vidím, že už to bude vyhrané. Jak? No, můžete sám. Mám poměrně slušný náskok a zbývá 10%. Tak ještě skokáme. Nebo ne. Nebo jo? Ne, asi ne. Ale fakt nevím. Tak, je to jako skokáme. Výhra 50 000. You have no chance. Oni fakt jako nemají šanci. Dívejte se na to. Dva už jsou, vlastně všichni tři už jsou v tuto chvíli prakticky ze hry. A je to pro znovu Kenji, NG a Wolf. Wolf je ale zase poslední největší loser z nich. Vždycky byl. Jenom tam v tom závodě jsem hledal. Já si líp využil situaci. Je vtipné, jak tam bylo, že naše nové auta. Mají pořád i stejné auta. Jediné, co se změnilo, byl lak a možná nějaký tuning. Takže já mám nové auto. Mám vytuněné tak, že mi nestíhají. Super,
pojedeme přes teritoria, která původně patřily všem třem a teďka patří mě. Všechny. To je vtipné. A teďka jsme v Chinatownu. To znamená, tady jsme byli, tady jsme bojovali s Kenjim. 6 sekund prostě. A pojedeme tam, kde jsme bojovali s Kenjim, protože tam byl jsme začínali tam, kde jsme bojovali s Volkem, jestli se nebo. Pak pozor, Volk se mě jako jediný dokáže držet. Volk přidal, on má nějakou... On má něco zakázaného. Tady je... Hned dvě zkratky jsem minul. A dobrý, Volk sice do jedné zajel, ale stejně mu to nemůže. No. Dobrý, rychle jsem odjel, takže i ten náraz nakonec si už neznal. Teď je to Volk NG Kenji. Zajímavé. Tady 9% toho stop nesmím pustit. Já vím, že tohle stop jsem neměl udělat, ale když já neměl na výběr. A ten posměšný ten, tak to už bylo spíš. Jako... 9%. Ale mi trnou zuby, protože... Jo, to bych si mohl... Kamuzu... Jsme zpátky. Ale vyhraju. Dojel si první. Takže Darius. You know I spent that money that you got framed for. I bought Nikki everything that you couldn't. To je ale svině. Fuk, jaký máš náskok. Asi pro tebe to jí. Máš smůlu, že jeden mnou polovi. Takže tady jsou zkratky. Které ty evidentně neznáš, i když je to tvoje teritorium. Já pořád jedno a to samý doklad. Úplně. Ale i přesto, že narážím, i přesto, že se mi to nedaří. Ani nemám nějak extra velkou strach. Thank you.
něco, co ty ne. Spravedlivé rozhořčí. On to měl štve. Tak ale neujede. A ještě nakonec předjedu. Jak ta svině. Já jsem se před něj před chvilkou málem dostal. Tak jo, tak si to zrestartujem, protože tohle stojí, já to fakt teďka jsem nebyl schopný zvládnout kvůli těm nárazům. Tohle si Dary nečekal, co? Jdeš za mnou. To je nová taktika. Dva, já to nevzdám. S tímhle autem ani nemůžu. Mně se dělají to svoje chachachachá, protože look who's back. Si myslet, buví, jak nejsiš dobrý. Ale já tě porazím. Já tě porazím, kdyby to mělo stát já něco. Ale radši začneme znova. Snaž se držet krok. Já tě předskočím. Já nevím, kdo z nás je teďka druhej. Je zajímavý, že Nikki si nakonec vybrala stejně mě. A ne tebe. To bych mu vmetl do očí. Screw you, Darje. Teďka už jedem fakt na ostro. To souvisí s tím, že když to natáčím, tak na sobě nic nemám, no?
je dobrý. Teď už to vypadá dobře. Darius se sice může snažit jak chce, ale já jsem vlastně spíš velmi víc vytalu. Konečně mi hodili tu správnou hudbu. Možná, já už asi nevím. Takže on to byl jeden gang klan crew prostě. Ve které jsme my byli šéfem. Byli tam Darius, Genji, Engi a Vol. A Darius nás zradil. Teďka nás pustil proti ostatním jenom kvůli tomu, aby věděl, nebo aby to nevypadalo, že to byl on, kdo nás zradil. Jestli jsem to správně pochopil. Byla nějaká loupež na začátku toho všeho. Teďka u Daria poradíme. Teď už to vypadá hodně na ní. Když se musel stát něco nepředpokladného. Sorry Darie. Dokonce o 5 sekund. Což dost špatnej. Takže ještě jdeme do kanionu. Ha. To projedeš. Máš Audinu, jo. No one can touch me. Posunutý zvuk se mi moc nelíbil, no ale co mám dělat? To je hodně špatný. Ale daleko jsem od nikoho nebyl. Takhle dlouho myslím. Ale on to je i jen dané specifikou, tady to z toho začátku. To je samá zatáčka, samé serpentiny. Problém je v tom. Že ty body mi budou chybět. Ale dá se porazit. Dá se porazit. Já si fakt myslím, že to je konec, protože porazíte Daria, ale... Možná to není konec. To měl by to být konec, protože byste měli zjistit, o co jde. Takhle. Já mám strašně málo bodů. Tu se budu muset držet od něj zhruba podobně, jak on se snaží držet ode mě. Teď se mi daří sbírat body! Fuck! Ne, už zase! Sice narážím.
dost. Teď se mi to povedlo i docela utočit, já někdy nebudu mít dost. Nevíde. Hlavně zase sletím dolů. To je zase 106 tisíc. Podařilo se mi ho dostat do modré. Nepřicházel jsem o body. Že jsem pak stejně sletěl. Mám totálně promrzlé ruce a vím, že to nezvládám. Pryč, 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 ano. 110, jo. Říkal jsem, že 120 by mohlo stačit. Bude muset stačit 115. 116. Tu stáčku. Dobře. Přidej. To nevíde. Tak to nevíde. Tak to nevíde. Sakra. Ne, já zaspadnu. No, 120 to asi nebude. No, uvidíme, kolik nám to dá. 116, no. 116 byl i předtím. Ale 116 by mi mohlo stačit při tom, když pojedu fakt dobře. 2000. Ten náraz tam neměl přijít. Ne, to nevíde zase. Už to vidím. Ah. 103, to nebude stačit. Ach jo, můžu zabalit. To je debilní. Tato situace je debilní. Debilná. No tak přidej. No, tak se mi to líbí. Takhle se mi to nelíbí. To je lepší, ale pořád se mi to nelíbí. Přidej. Vymáčkni z toho Porschete všechno, co v něm je. Veškerou šťávu, protože je žlutý jak citron. No, ty body nevypadají tak špatně. 60 tisíc v 50% nebyl tak strašné, teďka se to trošku zlepšilo. Tím, že jsem v oranžových číslech. Jsem červený, skvělo. Teď je to v pohodě. Toto je ten run, to, teďka to zvládnu. 125 tisíc by mi mělo stačit.
Jasně, že to musím vyhrát, no. A to vím. Ale tentokrát mám nejlepší předpoklad, jak to bude hrát. Už jsem se to naučil jet. Už jsem získal dostatečný počet bodů k tomu, abych tě porazil, Darie. Že mi zbývá jen jedna věc. A to už tě skutečně porazit. Jsem moc pomalil, ale stále se mi daří to držet těch zelených písek. Přiblížíme k té finální části. To je, která mě vždycky dostává. Ještě je tady tahle ta část, ta kterou mám rád. To jezdím co nejvíc později, kdyby z toho mohly lítat ty jiskřičky. Dobrý, 34 tisíc je dobrý. Tak. No. Já nevím, bude to stačit? Keys are in the car. Enjoy it while it lasts. There's always someone out there who's a little faster than you are. And sooner or later, they're gonna catch up. Dámy a pánové, my jsme vyhráli. My jsme vyhráli. Yes. Tohle bylo tak brutální. Že to už snad víc brutální být nemůže. Zvládli jsme porazit Daria. Zmrda. Hnusáka. Záporáka. Chlapka, co nás zradil. Já myslím, že můžeme být spokojeni. A co vy? Te? Já ano. Já nesmírně, protože jsem po druhé v životě dohrál Carbon a toto bylo 134 bodů nás dělilo mezi úspěchem a dalším opakováním. Což je celkem slušné množství bodů, že? Byl to fakt velký náskok. Já nemůžu uvěřit tomu, že jsem měl na něj až tak moc velký náskok, ale jo, povedlo se nám to a to je to hlavní, to je to ideální. Já moc nevím, co k tomu říct, protože hej, Carbon prostě moje součást, kus mojí vlastní historie, když se to tak vezme. A prostě najednou mi skončil, i co se týče natáčení. Ještě nám tady doběhnou titulky. A moje vlastní hodnocení není potřeba, protože vy víte, co si o té hře myslím.
A budu rád za každý like, za komentář. Doufám, že jste si užili tuto sérii, když nebyla tak dlouhá, jako třeba byl Undercover. A nebyla ani tak příběhově propracovaná. A ten příběh jste si museli domyslet. Tím, že jsem si ho já domýšlel, tak možná jsem se někde sekl. Takže pokud znáte oficiální lore Carbonu, tak mi to samozřejmě můžete dát vědět, o čem teda přesně ta hra je. Protože to je vlastně to jediné, co mi tak nějak plus minus uniká. Samozřejmě vím, o čem ta hra je, ale nevím to prostě přesně, vím. Akorát, že to je prostě něco s tímhletím. No a teď už jenom nechám doběhnout titulky. Moc mě těšilo to, že jak moc jste věnovali této hře svůj čas, svoje sledování. No a co víc říct? Snad jen, že se uvidíme u nějaké další série, nějaké další hry, nebo něčeho úplně jiného. V jiném světě, za jiného hrdinu, hrdinku. To se ještě uvidí. Teď už jen doufám, že mi zachováte přízeň a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa. Jo, teď bude vycházet hlavně Carbon. Když si tak uvědomíte, protože já to předtáčím samozřejmě, jako vždycky. A jenom doufám, že to tímhletím to dobré neskončí. Já to budu muset prostříhat teda pořádně. Ach jo. No nic. Necháme doběhnout titulky. Tady máte všechny licence, všechny hudby, všechny auta. Jaké si byly použité značky, no jasné. No, tohle to už je trošku nudné. Kdyby to šlo přeskočit, prosím. Ne. Nenecháte mě. No, že by už? Ano. Tak jo. Tak děkuji moc za sledování. A do garáže přidám to svoje. Aha. Tohle. Tak. No a zase někdy. Ahoj.